den. Není to tak dávno, co jsem vám představil na prodej byt 2KK přímo u metra Českomoravská. A dnes? Stejná čtvrť, stejná ulice, dokonce i stejný vchod, jen větší byt. Nově si vám dovoluji nabídnout ke koupi byt o dispozicích 3KK a velikosti 69 metrů čtverečních v pátém patře cihlového domu přímo u metra Českomoravská. Moje jméno je Miroslav Heliman, jsem realitní makléř a zvu vás na prohlídku nabízeného bytu. Byt, jenž se nachází přímo u metra, vám nabídne vstupní předsíň, prostorný obývací pokoj, kuchyňský kout, malou ložnici, která se dá využít například jako pracovna, koupelnu s toaletou a vanou. Celý byt je orientován do vnitrobloku, což zaručuje absolutní klid. Druhá ložnice vznikla překoupením části půdy a nachází se nad obývacím pokojem. V ložnici najdete šatnu a velkou výhodou je funkční krb, který vám zpříjemní zimní večery. Vytápění bytu je řešeno vavky, ložnice elektrickými přímotopy. Ohřev vody zajišťuje boiler. Byt se nachází v domě s fungující správou. V okolí domu najdete O2 arénu, kde se pořádají sportovní a kulturní akce, obchodní centrum Harfu, obojí 5 minut chůzí od domu, polikliniku, základní i mateřskou školu. Pokud vás nabídka zaujala, rád vás přivítám na osobní prohlídce nebo si můžete projít byt z pohodlí svého domova díky virtuální prohlídce. Těším se s vámi na prohlídce v Libni.